Ahoj, dnes se podíváme na střeleckou tašku Bang Bang Rangeback od firmy Eberlestock. Taška Bang Bang Rangeback má objem zhruba 34 litrů, hmotnost jsou necelé 2 kg. Materiál, jak je zvykem Eberlestocku, neuvádí, nicméně typujeme to na 500 denier nylon v ripstop úpravě. Popis začneme třeba hnedka z vrchu. Máme zde popruh přes rameno, který je opatřen tímto polstrovaným polštářkem a pochopitelně popruh jako takový je délkově nastavitelný. A pakliže by pro vás byl zbytečný, je možné jej pomocí dvojice plastových karabin odpojit a uložit na horší časy. Při pohledu na tašku si všimneme, že přední i zadní strana a stejně tak boky a částečně i vršek tašky jsou pošité modulární vazbou standardu PALS, či chcete-li MOLE, takže máte možnost dále přidat nějaké menší kapsičky, pakliže by vám objem tašky jako takové nestačil. V horní části máme ještě jedno klasické přenášecí madlo, které je polstrované. Máme zde jak ze předu, tak ze zadu dvojici kompresních lomeno ustrojovacích popruhů, které můžete použít k fixaci objemnějšího vybavení, jako může být třeba střelecká podložka, stativ k pozorovacímu dalekohledu a tak podobně. Boční kapsy jsou uzavírané pomocí dvoucestných zipů. Uvnitř máme vždy nějakou formu organizéru. V této kapse mám na volno nůž od Mory, pítko Pathfinder, moje osobní, příbor přepravní pytlíku a všechno ostatní už je uloženo v nějaké přihrádce, která snad bude vidět. Tady na kraji mám ruční svítilnu, na druhé straně 15 metrů padákovky a dále v široké přihrádce z vrchu otevřené poznámkový blok. V těchto lehce polstrovaných kapsičkách s horním mištěním mám po krabičce s náboji, bohužel pouze poplašnými. A mezi těmito dvěma kapsami jsou ještě dvě přihrádky na psací potřeby, takže taktické pero od firmy ESP. Druhá strana je řešená naprosto stejně. Tady jsem uložil nějaké zdravotnické vybavení, takže zde mám izraelský tlakový obvaz, turniketové škrtidlo CAT a velkou lékárničku. V přihrádkách malý poznámkový blok, můj starý tlačítkový telefon a vejde se i velký chytrý telefon. Zadní strana je bez kapes. Přední strana má ještě plochou přihrádku uzavíranou zipem, abychom se do ní dostali pohodlně. Je vhodné rozepnout tyto kompresní popruhy. Následně můžeme rozepnout zip a zde mám uložené standardní drobnosti, které používám prakticky vždycky, co se týká videí. Takže vařič na tuhý líh, čokoláda a tablety na čištění vody. Jedná se o plochou přihrádku, pakliže máte hlavní komoru raditou věcmi, je vhodná pouze pro ploché předměty, eventuálně třeba dokumenty. Tak, pro přístup do hlavní komory je potřeba rozepnout tyto popruhy, což už jsme udělali. Následně zde máme zase dvoucestný zip a polstrované víko. Na jehož vnitřní straně je síťovaná přihrádka uzavíraná zipem. Použil jsem pro uložení mé peněženky. Dovnitř tašky jsem uložil několik objemnějších věcí, takže zde mám litrovou láhev od Helikonu. Tady mám
přebytečné přepážky, které se dodávají k tašce, k těm se ještě dostanu. Dále zde mám repliku přilby TC2000 a nesmí chybět plechová muniční bedna na další střelivo. Uvnitř tašky vidíte jednak, že je pošitá jemným flaušem, takto po stranách. A teď zde mám vepnutý pouze tento středový rozdělovač, nebo přepážku, jak chcete, a jednu z menších přepážek. Zbývá mi jich tu dalších 5, takže pokud bych chtěl prostor dále rozčlenit, jednoduše si vyberu, v jakém místě je chci přepažit a můžu další přepážky dodat dle libosti, anebo všechny přepážky odstranit a zbyde mi jeden velký prostor. Všechny přepážky jsou polstrované pěnou. Boky tašky jsou dále vystužené plastovými deskami, snad to bude na kameru alespoň trochu vidět, a tyto desky jsou schované pod těmito krycími legami na suchý zip. Pod hlavní komorou tašky se ukrývá ještě jedna přihrádka, opět uzavíraná dvoucestným zipem. Tady rovnou zmíním, že dno tašky je plastové, tak aby se zabránilo prodření nylonu. Po rozepnutí zipu do krajních poloh je možné vršek tašky takto celý odklopit. Toto dno je také polstrované a zůstane nám tady takováto tvrdá přihrádka nebo šuplík, jak chcete, kam můžete schovat svoje ať už krátké palné zbraně, anebo i o něco delší. Tady mám pouze brokovnici na gumové projektily. Pokud byste chtěli zabránit tomu, aby vám zde uložené předměty nebo zbraně takto na volno lítaly, můžete si sem dát molitanovou vložku s vyříznutým tvarem dané věci. Ta však není součástí balení. Tak, myslím, že jsem na nic nezapomněl. Tolik taška Bang Bang Rangeback od firmy Eberlestock. Díky za pozornost a někdy příště. Ahoj.